Úpravnu vody ve Vyšším Brodě si 9. června přišlo prohlédnout 60 zvědavců. Objekt není často přístupný a teď je tady navíc nová technologie, na kterou se mohli všichni podívat, a to i s odborným výkladem. Membránová úpravna Almaya umožňuje efektivnější úpravu povrchové surové vody na pitnou. Byla to víceméně odezva na to, že v posledních letech jsme měli nedostatek vody, hlavně v letních měsících, hlavně v měsíci červenci a srpnu, kdy je tady nárůst vodáku několikanásobný. Takže jsme se začali potýkat tak před 4-5 rokama s nedostatkem vody. Tak jsme nejdřív s naším provozovatelem firmou Čebak hledali možnosti, jak bychom tomu mohli zamezit nebo aspoň zmírnit. A přišli kolegové s tím, že prostě je vynalezen systém tyhle Amaji, které využívala hlavně armáda dřív, tak, albo ho využívá pořád. Takže jsme na zkoušku tady nechali instalovat mobilní zařízení, které jsme tady měli po dvakrát, 2 letní sezony, a to zařízení se vcelku osvědčilo. V měsících, kdy je pitné vody dostatek, pokrývají potřebu dodávek pro město podzemní zdroje, tedy pramení jímky na Martinkovském vrchu a vrty. Ty ale v letním období sucha nedostačují. Proto je třeba využívat i vodu z menší Vltavice. Jejíž kvalita se zejména po deštích, kdy se potok snadno zakálí, rychle mění. Město se tedy rozhodlo investovat do stacionární verze zařízení, které mělo odzkoušené, ale s větší kapacitou. Po roce prací v úpravně už nyní dodává kvalitní pitnou vodu. Po těch prvotních zkouškách je vidět, že to dává asi 5 vteřinových litrů, tak věříme tomu, že tu letní sezonu bychom měli už hravě překonat a dodávat dostatek vody jak občanům, tak pro turisty. Toto zařízení pracuje na principu membránové technologie a výhodou je, že dokáže z té podzemní i povrchové vody, která je zejména v období dešťů velmi nestabilní, vyrobit skutečně kvalitní pitnou vodu. Další její výhodou je nízká energetická náročnost a v neposlední řadě i to, že není, vzhledem k tomu, co umí, příliš veliká, a tudíž jsme nemuseli dělat nebo nemuseli se tady dělat žádné velké stavební zásahy. Celá akce byla financovaná z více zdrojů. Dotace v té chvíli byla 55% z ministerstva zemědělství a ještě k tomu se přidali Jihočeský kraj, který to kofinancoval další 10%, takže v konečných číslech to stálo 12,3 milionů korun a město samotné to stalo 5 milionů a 7 milionů jsme dostali na dotacích. Úpravna vody postavená na této technologii je třetí v republice a první na jihu Čech. Po prohlídce čekalo na návštěvníky nejedno překvapení. Dospělí i děti si mohli vyzkoušet test, který odhalil, co všechno o vodě vědí, nebo spíše nevědí. Ti nejmenší se pustili do omalovánek a ti větší zkoušeli měřit pH vody z úpravny i té dešťové. K budově úpravny vody je to z města pěkný kus. A tak ti, kdo sem vážili cestu, rádi přijali pozvání na chleba se sádlem nebo k ohni, kde si mohli opéct špekáčky.